Já si myslím, že je to bez velmi důležitý faktor. Ono, když se podíváme na aktuální ocenění akcí v Americe, tak přece jenom ty násobky zisku už jsou poměrně vysoko a pro letošní rok nečekáme už velkou expanzi. Jenom bych zmínil, že forwardové PI je kolem 16, což je asi nějaký 6-7% výše proti začátku předchozího roku. Takže si myslím, že to nebo ten nejdůležitější faktor pro indikaci, kam by se mohl index hýbat, jsou právě firmní zisky a proto i teda firmní výsledková sezona bude středem zájmu. Před začátkem výsledkové sezóny došlo několikrát k přecenění a to směrem dolů mezi sektory, kterým trh před začátkem sezóny neduvěřuje. Patří například energie, slyšeli jsme pravděpodobný důvod nebo jistý důvod a to ceny ropy, ale jsou to i autovýrobci a nebo průmysl, naopak stavařům nebo utilitám. Analytici ve směs věří, jak to vidíte vy, kde vidíte případné pozitivní a nebo naopak negativní překvapení? Já bych jenom zmínila, jak jste říkal, ty sektory. Já bych naopak automobilkám docela věřil, ať už kvůli té klesající ceně ropy nebo i kvůli klesajícím vstupním nákladům, to znamená materiály. Takže myslím si, že. Mohli by naopak trochu překvapit. A jinak, skutečně ten nejdůležitější faktor, a je to opravdu i historicky významný pohyb, je na té ropě. A skrz to bych právě viděl prostor pro příjemná překvapení u spotřebitelských sektorů a také u informačních technologií.